Niko? Cena Unie grafického designu. Výstava jako médium. České umění 1957 až 1999. Knižní úprava Adéla Svobodová, autorky Pavlína Morganová, Terezie Nekvindová, Dagmar Svatošová. Nakladatelství Akademie výtvarných umění v Praze. Tisk tiskárna Helbich. Publikace je obsáhlou rekonstrukcí pečlivě vybraných 60 výstav, kterým věnuje více než 1000 stran. Je koncentrovaným archivem mapujícím vývoj umění druhé poloviny 20. století na pozadí přelomových výstav v období 1957 až 1999. Výstava jako médium je skvělým příkladem, jak lze zpracovat objemné a odborné téma, aniž by čtenáře po dolistování definitivně unavilo. Jiří Karásek, zástupce Unie grafického designu. Přečetli jsme to správně, děkujeme. Tak a gratulujeme. Děkujeme moc, to bylo výstižně řečené. Já opravdu znova chci poděkovat Adéle Svobodové, ale také jsem původně zapomněla poděkovat Robertu Helbichovi, protože to byl opravdu tiskařský oříšek v tom rozsahu. Takže děkujeme znova velmi. Já taky, já už nechci zdržovat večer, ale vzpomněla jsem si, že ta knížka byla fakt hodně náročná, že třeba tolik korektur jsem v životě nezanášela jako v téhle knížce, takže bylo to těžký, ale krásný. Zůstali jsme kamarádi všichni a to je u těch velkých knížek důležitý.